dneska nemusí být nervózní, protože nejslušnější, nejhodnější muzikant, jaký ho znám, je Tomáš. Vždycky, když ho vidím, tak chci být jako on. Tady má kytaru, jsem koukal, tak to si chci zaspívat s ním. Já to si zaspívám. Chyba se ostuda. Já si ještě vypnu mobil, já jsem si ho jenom v kapse, radši. Já on to tady nedělá bugr. Tom! Nazdar, Tome! Nazdar, Tomáši! Zdar! Promiň, že na mě musíš čekat. Nazdar. Já bez piva nezvládnu žádný rozhovor. Já jsem tak nervózní, ale já jsem si všiml, že i ty si dáváš dvě deci před každým koncertem, ne? Obvykle. Dávám si dvě. Že? Dobrá tradice. Občas dvakrát dvě. Neblázni. Děkuju, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání. Já jsem, já tě znám, já jsem dělal bedňáka jednou na Sigetu, na obrovském festiáku v Maďarsku, k tomu se určitě dostaneme. Já jsem přemýšlel, vlastně tenhle ten pořad je koncipovaný tak, že jsem zvu blázny. Já jsem si říkal, ty, ale Tomáš, chci ho tady, ale on není blázen vlastně. No, to je to ne, no. Ale seš. Seš. Za prvý seš teda extrémně hodnej. Vždycky, když tě vidím, tak chci být taky hodnej. Jsi jediný muzikant v Čechách, kterýmu bych půjčil všechny své peníze. Nepotřebuješ půjčit nějaký peníze? Já bych potřeboval. I potřebuješ. Jo. A fakt? Ale moc jich nebude. Tak se dohodneme potom po natáčení. Ale blázen seš, já jsem tě jednou viděl v plavkách. A všiml jsem si třeba, že máš strašně zvláštní kérku, kterou jsem ještě nikdy neviděl. Teďka je zima, takže ji nevidíme, máš ji na ruce, že jo? Ale tady? Máš ji tam? Že mám ji ukázat? Klidně ukáži, já si ještě na ní blíknu. Tak bláznivého člověče. Zkusím si to i zaspívat. Co je na ní tak bláznivého? Koukal jsem na ní, jak je to napadlo? To není ono, ale je to z toho, z té symfonie, je to Dvořák. Je to ale, je to Largo. Je to Largo. No hele, jak tebe, v podstatě folkovýho nebo folkrockovýho muzikanta napadne na střelici na ruku Largo od Dvořáka. Posloucháš klasiku? Ale jo, občas no, jo, vidíš, ale nevyznám se v ní, ale občas no, taky moc ne, ale mám ji rád a poslouchám ji a tak jsem si jednou, jak se takové trošku blbější období, tak mi tady ta symfonie pomohla hodně. A... No tak počkej, tak to asi nechám teda popsat. Tak jsem si chceš to... pořadu o bláznech, tak se klidně otevři ne, a řekni tak mi, znáš to, ne? Tak šlo o nějakou asi dívku nebo něco takového. Tak co se stalo? Takže si dostal kopačky. No tak kopačky. Jsme se jako rozešli. A... Ona se rozešla s tebou. Já s ní. Ale i tak, já jsem měl takové blbé období a poslouchal jsem pořád tady toho Dvořáka a že jsem si to chtěl prostě vrýt pod kůži, protože to pro mě to pomohlo. Si myslím já, že mi pomohlo to, ty všechny ty noty a ty, ta atmoška toho. Máš pro to vysvětlení, proč zrovna Antonín Dvořák jako lék? Hele, je to z Novosvětské, jo, a to je, zrovna v tu dobu jsem to poslouchal a pomohlo mi to, takže jiné vysvětlení pro to nemám. Hele, a to, co tady máš, to je jako tak jenom nakreslený, nebo to je jako důležitý nějakým způsobem, že to je kopie něčeho konkrétního? Je to kopie, opravdu kopie, že to není jenom jako noty, že by to nějaký tateru dělal, ale já jsem opravdu, nebo kamarád mě sehnal původní notový zápis toho Dvořáka, samozřejmě kopii, a ten tater to udělal podle toho, aby to bylo opravdu co nejvěrohodnější. A stává se ti, že třeba když jsi na koupališti, že nějaký klasický muzikanti si toho všimnou, až to nějakým způsobem komentujou? Asi ne. Nestalo se ti to ještě? Ale já jsem se nechal inspirovat u našeho basáka, který má takto vytetovaného Janáčka. Jo, vy jste takhle dva blázni, Janáček. Mě to bavilo, jak to tam, on má ještě jako to škaredě, jako ten Janáček psal jak prase. Jo, tak to je takové, jako, nebo vypadá to hezky, ale že to takové... No a já jsem, mě to teda hodně inspirovalo, tady to jeho tetování, já jsem to... A myslíš, že kdyby se zase rozcházel, že přibude nějaký notový zápis na druhé ruce? Je možné, ale já se nebudu rozcházet už asi. Já už nechci.
Moje úplně první vzpomínka na tebe, nejstarší pár let stará teda je ta, že jsem na nějakém festivalu na Moravě, vy tam odehrajete super koncert, 90 minut, dobrý, ale pak třeba v 2 ráno si všimnu, že uprostřed toho festivalového prostoru je asi 100 lidí kolem táboráku a ty tam hraješ a hraješ až do ochraptění na tu španělku, hraješ všechno, co si lidi řeknou. Jsem si říkal, to je strašně krásný a nezvyklý, že nějaký muzikant sleze z toho pódia a jde mezi ty lidi a začne hrát folkový písničky a tremský písničky. Tohleto jsem měl štěstí, byla to náhoda nebo to je u tebe úplně? Bylo to, já jsem tam hrál, já jsem tam měl takovou stage malou, jako večer jsem hrál. A vlastní písničky, a pak jsem samozřejmě viděl, že ty lidi chtějí, protože tam byl kousek oheň, že chtějí jako kamery, tak jsem šel k ohni a tam jsme teda hráli dlouho. Já si tě pamatuju moc dobře, protože jsi seděl vedle mě a čeho tě ty zpíval, trochu. Já jsem zpíval. Já tady vidím, že máš kytaru, dneska si taky zaspíváme. Už mám v sobě tady čtvrt piva, tak si taky zaspíváme. Ty jsi kluk vlastně z pomezí Valašska a Slovenska. Jakou muzikou jsi odkojený? Když jsi byl jako kluk z základní školy, tak já nevím, co jsi poslouchal doma, nebo jaký byl tvůj první koncert, na který jsi zašel o vlastní vůli? Člověče, to si pamatuju, tak to bylo v Nové Stahale ve Zlíně Elán, kde mě vzal brácha, tuším, brácha a taťka tam byl, tak nějak, to tam, už si to nepamatuju, kdo tam všechno byl, a takže tam Eláni. A taťka měl doma hromadu desek Pink Floydů, Omega, takové to Zeppeliny a Le, že jo, Valašsko, takže dechovka, brácha zpíval v dechovce, jo. Tak nějak všechno, člověče, tam byl nějaký Michal David, tehda ještě. Jo. Hele, ty se z té dechovce vyhnul, nebo jsi taky zpíval z dechovky? Já to mám rád, já si to rád poslechnu, i zaspívám, a takže to mám rád, ale nikdy jsem nepůsobil v žádném sboru, nebo jako v dechovce, to jsem nikdy nebyl součástí. Co nebylo, může být? Já to táhám do těch mojich písniček, víš, takové ty vokály moravské. Sejdeme se ve Vlachovicích. Ve Vlachovicích. To je to tvoje, promiň, městečko nebo vesnice? Je to větší vesnice. Jako je, máme kolik? Z Vrbětice má 1500. Takže to je, jako je to vesnice. Ale tak. Dneska jsi zvyklý na to, že fanoušci chtějí selfie s tebou, ale ty jsi jako dospívající kluk dělal nějaký selfie s někým, koho jsi zvážil? Máš nějaký selfie takhle z doby, kdy ti bylo 17, 16? Jsem neměl ten telefon takový ještě, byť jako mám 26, ale já jsem měl ještě takový ten tlačítkový, člověč. Já nemám selfiečka. Já si, mě to je vždycky strašně blbé si udělat. Já bych i s tebou si chtěl dneska udělat selfie, ale mi to blbé si ptát. Tak. Takže já si bojím. Ty jsi vůl. Takže nejsi blázen, ty. Že si já jsem myslel, že jsi hodnej kluk a ty jsi lhář. Ale klidně si s tebou udělám cokoliv. Fakt, selfiečko? Tak jo. Dáme na Instagram. Tak dlouho počkej, tak nic... dobře. Tak, ale prosím tě. Dlouho jsem nic nedal. Podpis. Chtěl jsi někdy podpis od někoho, když ti bylo 16 třeba? Jo, a mám dokonce. Hele, já jsem tam ještě na té Moravě, fakt, když někdo přijel, jo, třeba ta kapela No Name, jo, tak tam vím, že od nich mám třeba podpis. A vy jste měli tam u vás ve Vlachovici nějaký kulturák, kde vy kulturák, a tam byla ale diskotéka, tam jsem moc nehrál. No. Nebyly tam někdy nějaký živý vystoupení? Byl jsem na Fleretech jednou tam u vás, ale spíš ta diskotéka, no. No jak už jsem naznačil, na Veroně tam byl, jsi mi jednou říkal. Jo, to já s ním mám fotku, čověč. Jo, já hned to něco říkalo, když jsme spolu byli v Budapešti, jsem vyprávěl o skupině Verona vlastně, že vystoupila ve Vlachovicích. A to bylo tak, že já jsem měl fakt 15, měl jsem takový ten gel na vlasy a takové to triko úplně. A to bylo jako špatné, jako prostě. A hrál tam Verona, no, tak já jsem ani nevěděl moc kde, ale bylo to velká událost, tak jsem si udělal fotku s ním, ano. Tam to vidíš, to bylo možná jako, no, tam se, a to ještě nebyly ty foťáky, takže to bylo normálně fotka, člověče. Mně to říkali tvoji spoluhráči z kapely, že jsi vypadal jako napůl blázen a napůl vágus, že jsi měl takový jeden nějaký hnusný fialový svetr. Jako, on byl, to jsem po bráchovi, že, protože jsme tam u nás, které není jako, že máš tady ty obchody, víš, když se dostaneš třeba do Zlína, tak a tam to všechno drahé v těch obchodech. Četl jsem malého Bobše, umím si to představit. Tak jsem dědil, ale to byl tak, on byl větší ten svetr a za to dostávám ještě jako ťavku, no, od našeho bubeníka. Pro mě bláznivý byl teda i loni výlet s váma na Siget. Znovu připomínám, že to není jen tak na Siget se dostat, vy jste tam loni byli. Jedna z mých vzpomínek je ta, že jsme vešli poprvé do toho areálu, ve kterém toho dne bylo asi 80 tisíc lidí, se tak rozlídl kolem sebe a říkal si, a trošku česky, jo,
Tak tolik lidí jsem naposledy viděl, když jsme s mámou byli v roce 2009 na brněnském letišti na papeži Benediktovi. Což mě teda velmi překvapilo. A ty jsi to řekl jinak, ty jsi říkal s mojí mamou, nebo s mojou mamou. Říkal, no, já jsem to řekl valašský, tož tolik lidí jsem viděl naposledy, čeče, jsme byli s mamou na papežovi v Brně. Na papežovi. Takže si pamatuju, tak co ty jsi tam řekl. Já jsem se smál, no, ale sedlo mi to k tobě, že jsi byl na papeži. Jako fakt mám lidí tam bylo jako. No, a pak se mi strašně líbila ještě jedna věc. Vy jste hráli za strašně dramatických událostí, protože až do té doby bylo asi 14 dnů tropický vedro, ale než jste vylezli na pódium, tak se objevily obrovský šedivý mraky, začal foukat velký vítr, pod pódium stáli ty lidi s českými vlajkama a najednou se ty vlajky začaly trhat z těch tyčí. Najednou začala obrovská smršť, hurikán. Jako pro mě to byl obrovský zážitek, protože za prvý šlo o život, vy jste hráli v té smršti, takhle už to ani nešlo. Pak si vzpomínám, že teda vypnula elektřina, všechno, a ty si stejně seskočil dolů dělat zase ty selfiečka s těma hippiesačkama celýma od bahna. A pak si zavolal na kapelu, pojďme to dohrát akusticky pod nějakou pergolu. Jo. A to bylo úplně dojemný, protože tam se nadspalo 50 lidí pod malou pergolu a vy jste tam s kapelou to vlastně hráli akusticky. To se mi strašně líbilo a to nikdy nezapomenu. Tohle to bylo lepší než ten samotný koncert, bylo tohleto mačkání se v té konzervě od sardinek pod tou pergolou. To mě do dneška brkávají slzy do očí. Jakože normálně bychom si možná na ten koncert ani pak jako nespomněli, jo? Že teď, ale díky tady těm událostem nešťastným, tak vlastně na to vzpomínáme úplně wow, s radostí. To bylo super. A já se vrátím k tomu, jak jsi byl v roce 2009 na papežovi. To ti bylo teda 16. Za prvý, byl to pro tebe taky velký zážitek být na letiště na papežovi? Jsi jako nějaký věřící hodně? Hele, já jsem běžmovaný a tak, ale už teď do kostela nebo jak člověk je dospělejší, tak si nachází vlastně jiné trošku. No. Ne, jako k tomu se vrátíš. Jiné jaksi smýšlení tady v hledání nějaké víry a tak. No, nicméně. Chceš já to nějak zkonkretizovat, že se stal jako buddhistou? To ne, to ne, ale víš. Satanistou? To ne. Já jsem chodil, nebo tak do kostela občas, že jsem si to ani neuvědomil, že jsem tou rodinou, víš, a ani jsem nevěděl, proč tam jsem, což bych nechtěl, aby, nebo je to tak, že v neděli se chodí do kostela, ale vlastně já jsem tam nevěděl moc, proč, kdybych třeba, mě to bylo víc nějak popsáno, že jsem to moc nechával, tak bych tam třeba chodil z větší radosti, ale mě to moc jako nebavilo. No, ale, co chci říct, no, takže ten papež, a já si to taky moc nic nepamatuju tam, jako, já zapomínám strašně, tak jenom, že tam bylo moc lidí, to je všecko, jako fakt, žádný z toho nemám, že bych, když ti bylo tě 16, čím jsi myslel, že jednou budeš? Rysovalo se ti tam nějaké jako zaměstnání budoucí? Programátor. Programátorem? Jenom jsem zjistil přesně tak v 16, fakt v 17, že neumím matiku vůbec, ani mě to nejde, ani fyziku, ani chemii, tady ty věci. A začal jsem tam hrát jako si na kytaru a zpívat. Ale tam jsem netušil, že mě to třeba někdy bude živit. Ale žil jsem už i na základce s tím, že půjdu jako na střední, nějakou technickou a pak na výšku technickou, a budu, protože brácha, že jo, informatik, já programátor v podstatě. A tak jsem šel v těch jeho trošku šlépejích, ale mě to fakt nešlo jako vůbec. Vzpomínáš si, kdy jsi viděl první pořádný peníze, za který se dalo koupit něco většího, třeba telefon nebo foťák? Vzpomínáš si na první pořádný výdělek, za co to bylo? Já jsem pracoval na brigádě v 7. třídě. Už takhle to se nesmí, ne? No, jako, nesmí, no. A u nás na hřišti jsem byl správcem, jsem tam sekal trávu a jsem maloval ty lavičky a to. A měl jsem 30 korun na hodinu, člověče. Hezky. A za ty celé prázdniny mi to třeba, já nevím kolik udělalo, třeba osmičku a koupil jsem si kolo. To byly první vydělané peníze. To je krásný příběh, to bylo fotbalové hřiště. Fotbalové hřiště jsem hrál fotbal. Ty jsi hrál? No. A jak jsi dotáhl daleko? No, občas jsem si zahrál, člověče. Z lavečky jsem šel občas do pole. Ale u mě to začalo blbě, že jsem začal na brankářovi, na pozici brankář asi v první nebo druhé třídě. A my jsme hráli přátelák, to si pamatuju, ve Valašských Chloboukách. A vedli jsme 2-0, byli jsme 3 brankáři. Jo, a šel, první půlku hrál jeden brankář, pak šel ten druhý nejlepší, ten šel třeba do 80. minuty a na posledních 10 minut jsem šel já a dostal jsem 2 fíky, takže 2-2. Já jsem okolo lidí mě chtěli zabít.
Takže tam jsem skončil s brankářem a šel jsem pokračovat na, tuším, protože jsem byl rychlý na útočníka a pak jsem šel přes zálohu až do obrany, jsem skončil na stopérovi. No a pak jsem ale stejně skončil v 16, protože jsem začal hrát na kytaru a tak. Dobře, že to říkáš. Ten naprosto klíčový moment, který rozhodl o tom, že budeš muzikant, ten umíš jako identifikovat zpětně, tu hodinu nebo tu minutu, kdy se to jako zlomilo a ty si říkal, já vlastně budu profesionální muzikant. No, když jsem začal hrát na ulici, tak jsem viděl, že to ty lidi baví. A to nebyli lidi, že kámoši třeba, ale to byli lidi, které jsem neznal. Nebyli to cizinci v Praze, že? Tak je to bavilo, poslouchali, říkám, tyjo, když to baví tyto lidi, proč by to nemohlo bavit třeba další lidi a další, tak tam asi byl ten moment, člověče. A popíšeš mi ten úplně první den, kdy jsi byl na ulici, jaký jsi měl nervy kolem toho. Já jsem jednou taky normálně takhle hrál na ulici. Na saxofon tu-du-du-du, tu-du-du-du, v Drážďanech. Viděl jsem 10 euro, 12 euro stálo to parkovní, na tom parkovišti tam úplně byla strašná zima, úplně na pytel. No, a měl jsem nervy kolem toho, musel jsem mít pořád zavřený oči, abych se nestyděl tolik, jo. Je pravda taky, že já špatně hraju, jo. Jsem si počul saxofon, no. Ale tak jak to bylo u tebe poprvé tehdy? Já jsem byl nervózní taky. Zavřený oči? A já vím, že jsem blbec, tehda jako si sedl na zem a vypadal jsem spíš jak žebrák, než abych tam šel, jako víš, stát a hrát. Ale já jsem si prostě takto sedl, klekl tam a jsem hrál jsem tam Beatles. A pak jsem to viděl na videu, už to někdo natočil, říkal, je možné, to nemůžu dělat. A byl jsem nervózní, no, byl jsem prostě takto zachumlaný do sebe, až pak jsem se trošku za ty roky, že jsem se fakt bál lidí, úplně neuvěřitelně jsem se styděl, že teď je to lepší. Ale dal jsem si dvě decky vína tam, že na poprvé, fakt. Ale kde to bylo? Bylo to u Lennonovy zdi v Praze. No. V 18 jsem to takto šel. Nespomeneš si, kolik ti tehdy naházeli lidi do toho futrálu? Nevím už, člověče. Jako jestli to bylo zajímavý vlastně, jsi si říkal, takhle se dá vlastně žít? Jo, na tu dobu, jak jsem tam byl jako chvíli, že jsem třeba hoďku, tak jsem říkal, že kdybych hrál třeba 5, to bude v pohodě, jako. Ale já jsem moc neviděl, že jsem fakt jako jsem se fakt nepodělal lidem ani do očí, jo, ale ty první hraní byly fakt jako zkouška, to výstup z té komfortní zóny, úplně mega. A pak to bylo lepší a lepší. Tohle mě možná zkus říct, jestli existuje nějaká psychologie, díky který maximalizuješ svůj zisk při tomhle tom půlnočním hraní. To znamená, jak se má člověk chovat. Jasně, základem je asi hrát hezkou písničku, ale můžeš tomu ještě víc pomoct, aby ty lidi házeli víc peněz? Musíš na to jít, na tu ulici s tím, že nechceš to tam poholit, ale musíš tam jít s tím, že chceš lidem udělat jako radost. A když ty to máš v hlavě a jsi na té jako ulici jako s chutí, jako když jsi tam s chutí, tak to většinou funguje. A když se ti moc nechce, a tak to lidi vycítí, že tam hraješ, prostě se nesnažíš, jo? Že tam nechceš hodit tu energii, jako, tak to lidi poznají. A poznají to na koncertě vlastně taky. Jako. Takže to je jako dobrý podobné. Trénink. No trénink, tyjo. Hele, a máš nějaký zážitek, že ti třeba někdo hodil 50 eurovku nebo nějakou neuvěřitelnou 100 dolarů v Austrálii, které mě zachránili. Popiš mi tuhle scénu, prosím tě. Já to životě neslyšel, jo. Já to hrozně rád poslechnu upřímně. V Austrálii jsem byl 2014 a jo, já jsem tam letěl jako ze 100 dolarama, že jsem fakt neměl nic na účtě, že jsem tam v Austrálii, to tam mohu tam daleko. Já vím. No, a ty si to, že spolíhal na to, že tam budu hrát jak v Praze, jo, ale že jo, Sydney bylo prostě strašně hlasité město, nebo je, a jsem tam bez zesilovače úplně ztracený, tak jsem chodil hrávat večer do parku. Jmenuje se to Hyde Park, jak v New Yorku. A tak v 10, v 11, a bylo to ty první dny, co jsem hrál, tak jsem tam hrál, protože tam šlo mě slyšet, jo, už bylo večer a hrál jsem ty romantiárny tam a paní mi hodila 100 dolarů. Hmm. A mě to fakt zachránilo tehda, že jsem mohl si snad koupit nějaké jídlo. A namotivovalo mě to a našetřil jsem si na malý zesilovač. Tak. I protože bez toho bych tam byl trošku jako ztracený. Tak začíná adventní čas. To je asi nejzajímavější sezóna pro tyhle ty baskery.
občas si ještě zahraješ a takhle zvlášť před Vánocem, když člověk potřebuje na dárky, tak jako hodí se to, spolíháš na to, nebo už dneska jsi v takové pozici, že vlastně tě to nezajímá? Zajímá mě to, ale zajímá mě to, protože mě baví ta atmoška v těch městech, ta vůně toho svařáku, když tam hraješ prostě, to mě baví, mě to dělá dobře, takže proto tam jezdívám. A nevím, jestli pojedem tento rok, jezdím s kamarádem, už třeba jako 4 roky. S kým jezdíš? S Martinem Harichem. Martin Harich. Martin Harich, to je výborný zpěvák. Ano, ano. Takže vy jste zase dva profíci na ulici. A tak jedem, vemnem dodávku jeho a jedem se vyblbnout. Typově kam třeba? Máme rádi Německo hodně a v létě třeba jezdíváme do Itálie, protože je teplo, že je pěkně. Ale Německo má i ty vánoční, které je jako hezky udělané, tam se hraje dobře. Taky do Drážďan, kde jsem já teda nevyžebral nic, ale taky snažil jsem se. Taky do Drážďan, tam jsme začínali. Že Martin hrál poprvé na ulici, vlastně, nebo já jsem ho k tomu trošku navedl, nebo inspiroval možná, protože nehrával na ulici, ale jednou mě viděl hrát na Václaváku a se mu to líbilo a my jsme si dali jako nějak vědět a on, že ukáž mi to, jak to jako funguje, tak jsme jeli na první nějaký jeho busking, tuším, že to byly fakt Drážďany. No. To musí být hrozně osvobozující pocit, že víš, že vlastně nikdy nebudeš bez peněz, protože máš tuhle možnost. A už jsi uvěřil mnohokrát, že něco ti lidi hodí. Jo, já jako věřím, že když by člověk byl fakt ve veliké nouzi, že fakt by potřeboval jako hrát i kvůli těm penězům, tak to lidi, ale fakt jakože ku dobru, jo, aby třeba zaplatil nájem, nebo by splatil nějaký dluh, nebo něco. Takže ten člověk se zase snaží trošku jinak a jde z něho taková jako ta aura, že ne, jako bych si vydělal nový telefon nebo co, ale abych něco zaplácnul, no, ale ti lidi to taky třeba vycítí, jo. Takže kolikrát lidi tam fakt jdou kvůli těm penězům, ale třeba z těchto důvodů. Mají soucit nějaký. Já sleduju, protože vás mám rád, tebe i tvoje 3 kamarády v kapele, tak s napětím sleduju, jestli vám povede prorazit v zahraničí i jako kapele vlastně, jo. A loni jsem si říkal, pomůže jim ten Siget, že tam vystupujou. Vím, že jste hráli ještě v Anglii, někde v Holandsku. Tak mě zkus upřímně popsat tu stávající situaci. Jako je tam naděje s tou vaší muzikou prosadit se do zahraničí, nebo už jste smířený s tím, že vlastně vaším hlavním rajonem bude ta Česká republika? Jako smířený. No, člověk se pořád snaží, ty jsem hrál v Budapešti, teď jdem do Berlína, člověk se pořád tomu dává tu energii, ten čas a nikdy nevíš, co se jako stane. Víš, kolik je kapel na světě a každý chce hrát venku. Takže je to trošku o dřině, o štěstí a být asi ve správný čas na správném místě, člověče. Ale baví nás to furt, když tam jedem, tak si vážíme toho, je to takový bonus, víš? Zahrát si venku, jako. A jde mi o to, jestli věříš tomu, že jednou se z toho bonusu stane rutina? Že budete tam prostě pravidelně hrát? Věřím, jako věřím v to, no. Já jsem si všiml nedávno, že si udělal takovou výjimku. Ty jsi podle mě nikdy nespíval nic v češtině, kromě Neckáře, tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. Jsi byl asi donucen okolnostma naspívat tuhle píseň. Donucen, ne. To bylo hezké. No dobře, ale česky moc nespíváš z nějakého důvodu. A tak někdy v říjnu letošního roku si vypustil do světa jednu krylovku, Anděla. Možná se tě zeptám na to, jaký máš vztah k tomu Karlovi Krylovi. Já připomínám, že ti je 26 let, takže Anděl pro lidi střední a starší generace je samozřejmě notoricky známá věc. Jo. Ale vlastně ani nevím, jestli u tvý generace to lidi znají. No a já právě se občas setkávám s tím, že neznají. A přijde mi to škoda. Nebo jako si myslím, že tu jeho tvorbu by i ty názory a všechno by lidi měli znát. Jako podle mého názoru, i ti jako mladší. Tak i to byl jeden z těch důvodů, proč jsme natočili právě tady tu píseň. Aby se to dostalo k těm mým vrstevníkům a níž. No a jakou máš odezvu po pár týdnech? Ty lidi se setkali s tou písničkou poprvé a říkají, je, to je dobrá nová věc. A nebo říkají, je, tak to známe od Plínek. Tady to lidi to znají. Lidi to znají a je to takové píchnutí do toho vosího hnízda, protože jako když člověk vydává cover, tak ti lidi to znají a mají to nějak zafixované.
Ale my jsme to pojali úplně jako, zpomalili jsme to, udělali jsme to víc jako... Dobře, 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 tak teďka, víš co, využijeme situace, že tady máš tu kytaru a dáme si to aspoň dvě sloky. První zaspívám já opravdu nejsem zpěvák, ale zaspívám to, jak bych to zpíval U ohně s Hlaváčem, a druhou sloku s refrénem dáš ty a uvidíme, jestli tam je nějaký rozdíl, jo? Třeba zjistíme, že to je úplně stejně kvalitní, ta moje verze a ta tvoje verze. A, tak jestli mě doprovodíš, tak já dám první sloku a refrén a pak nechám už prostor tobě a diváci posoudí, jestli teda se to nějakým způsobem liší nebo ne. My to máme úplně jako upravené i harmonicky, jo? Tak nevím, jedno, jestli se tam potkáme. Jde o ten zpěv, jde o ten zpěv, ty to hraje jak chceš a já to zaspívám, jak jsem to zvyklý zpívat 35 let. Jo. A pak ti nechám po tom prvním refrénu, ti nechám prostor pro to, jestli to je trošku lepší a trochu jiný, jo? Po prvním refrénu mlčím a nechávám ti prostor. Tak si začni, kdy chceš asi. Kuro, já musím tak, pardon, já musím nějak najít tóninu, nebo jak se tomu řekne. Já jsem ti dal. Od čeho to je? Já nevím, ale tak je jdem. To... Z rozmácej, tak jdem, no? Jdem, tak jo, tři, čtyři. Z rozmácenýho kostela, v krávici s kusem mídla, přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak tiskl jsem mu do dlaně lahvičku od parfému. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi bezky pomohl hádat, co mě čeká. A nevíte, co mě čeká. Teď zpívej ty. Jsi to nastřelil, člověče. Závidím ti to, ale jeď. Pak lídali jsme oblohu, pozorujíce ptáky, debatujíce o Bohu a hraním na vojáky. Do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se jí schovat. To asi ptákům záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mi čeká. A ne, mi ne, co mi čeká. Ještě třetí, dáme si spolu. Já budu potichoučku, tě doprovázet, dáme ještě třetí. Jeď. Když novinky, jo? Když novinky mi sděloval u okna do ložnice, já křídla jsem mu ukoval z ozrazný nábojnice. A tak jsem pozbyl anděla, on oknem uletěl by, však přítel prý mi udělá novýho z mojí helmy. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. To bylo krásný, já jsem si takhle hezky nezaspíval. Já jsem si vzpomněl ten táborák, kde jsme to hráli taky tehda. Spíval jsi tam ještě trošku jinak. Ty jsi říkal, že máš špatnou paměť, ale ty máš výbornou paměť. A já jenom abych trošku, protože je já těžké... Já jsem tě zvládl nějak, ne, ale znal to výborně, ta druhá sloka zněla líp než ta první. My jsme si to udělali úplně po svojem a tak těžko se to kombinuje, ty dvě verze. Muselo to být hrozně těžký vlastně to vybrat, protože právě spousta lidí si bude říkat, známe ten originál, jako víš, že to není jako jednoduchý, spustit jednoho z nejslavnějších krylů. Jo, takhle.
Ale mám jako na to samozřejmě i negativní reakce, ale mám na to i velmi kladné reakce, takže mám radost. No, teďka se hodně připomínalo 30. výročí pádu komunismu a já jsem si všiml, že ty a tvoje kapela jste párkrát vystoupili a vlastně jste se podíleli na těch oslavách. Znovu říkám, je ti 26, pro tebe je to nějaký důležitý, já nevím, pro spoustu lidí to musí být pravěk vlastně z tvý generace, jako něco, co oni nezažili, něco jako pro mě 50. leta třeba. Pro tebe je to důležitý připomínat si ten pád toho komunismu? Jo, je si připomínat to, že to nebylo jako dobré a že aby se to jako nevrátilo, tak to i těm mladým prostě připomínat. No. A tohle ti vštípil kdo, vaši, nebo jak vlastně si přijal tyhle ty názory? To jako mám takové samozřejmé, člověče, já jsem, že by to mělo být samozřejmost, no. A dneska jsi spokojený tady v této zemi, protože ty bys měl možnost samozřejmě bydlet někde jinde se svým povoláním, ale držíš se tady pořád, takže máš to tady rád, jsi spokojený. Nikdy tě nenapadlo, že by si odešel a zkusil život jinde? Když jsem byl mladší, tak jo. Ale když člověk vlastně cestuje různě po tom světě, tak zjišťuje, že stejně tady tyhle, to je prostě boží. Takže když jsem si říkal, že bych chtěl zůstat v Austrálii a jak je tam všechno hezké, ale také jsou tam různé věci, které hezké nejsou. Takže tady mi to třeba co? No taky tam jako občas politicky jako jim hapruje, jo. Tak nejenom tím, jako není tam. Já to prostě jsem se tady narodil, je to prostě boží tady. Proto asi důležitý jsou i ty valašské kořeny, že jo? Jsou, no. Jezdíš tam? Jezdím bohužel ne tak často, jak bych asi chtěl. A s těma svýma názorama si v rámci svých vrstevníků trošku za exota, nebo to cítíš, že to je normální? Já si myslím, že... Tady to, že komunisti stáli za nic. No, já že mám... Že si musíme vážit toho, kde žijeme dneska. Já mám štěstí, že... Ti moji vrstevníci, i které znám, tak vlastně všichni jsou tady toho názoru. No. Nesetkávám se s lidma, jako kteří to tak nemají. No a já jsem si všiml, že hrajete v Praze 26. listopadu v Malostranské besedě, tak zajdu asi. Přijdeš, ne? Stojí to za to? Máte něco dobrýho, novýho, kromě Anděla? Máme nové písničky, které chystám teďka na desku. Bude to stát za to určitě. Já musím přijít, protože se mi stýská nejen po tobě, ale i po těch dalších klucích. Vy jste všichni taková parta hrozně hodných lidí, který chodí všude včas. A mně se hrozně líbilo, to řeknu na závěr, my jsme spolu vlastně stáli asi s 50 tisíci diváky, možná víc, na Arctic Monkeys, nebo čím takovým. Jo, jo. Byl tam hrozný hluk, aplaus a já jsem ti říkal, Tomáši, to je zážitek jako svině. A ty si říkal, no pro mě je zážitek, že jsme se skamarádili my dva. To se mi strašně líbilo, to jsem se rozbrečel. Jo. Já si vůbec nepamatuju na Arctic Monkeys, ale na tohle to. Jo, jako... vím, protože ty jsi to řekl. Jak jsi to říkal tu otázku ještě jednou? Ty jsi to řekl. Já jsem říkal, že to je jakoby strašně zážitek jako svině nebo něco takového. Zážitek jako svině. Ježiši, jak jsi to řekl. Dobře, byly dvě ráno. A měl jsem za sebou ten zážitek s váma, kde tam popadlo pódium, takže jsem si musel dát pár. To bylo smutné. Já doufám, že se s váma zase někdy jako bedňák podívám na nějaký Glastonbury nebo velký. Jeď klidně do besedy, člověče, odnosím. Do besedy, není problém. Těším se, přijdu. Děkuju moc a děkuju dvojnásob za to, že jsem si mohl zaspívat s tebou. Pro mě to je obrovská čest. Já děkuju za pozvání tebe. Díky, měj se, drž se. Dík. A děkuju i vám třeba. Neblázni. Yeah.